Ježíš je Boží Amen. Neboť všechna Boží zaslíbení, kolik jich jen je, v něm jsou ano. Proto je také skrze něho řečeno Amen k slávě Bohu skrze nás. 1. Korinským 1.20. Modlitba je místem, kde se v našem životě opakovaně propojuje minulost a budoucnost. Zmiňuji to zde proto, že Pavel v tomto verši nápadným způsobem spojuje modlitbu s Božím ano. Ve 2. Korinským 1.20 říká: Proto skrze něj vyslovujeme své Amen Bohu k jeho slávě. Zkusme to uhladit. V podstatě říká: Proto kvůli Kristu říkáme Amen Bohu v našich modlitbách, abychom ukázali, že Bůh je oslavován pro budoucí milost, o kterou prosíme a se kterou počítáme, když se modlíme. Pokud jste někdy přemýšleli, proč křesťané na konci svých modliteb říkají Amen a odkud tento zvyk pochází, zde je odpověď. Amen je slovo převzaté přímo bez jakéhokoliv překladu z hebrejštiny do řečtiny, stejně jako později přišlo v nezměněné podobě do angličtiny a většiny ostatních jazyků. V hebrejštině to bylo velmi silné potvrzení. Vys numery 5.22, Nehemiáš 5.13 a 8.6. Formální, slavnostní, vážné, upřímné souhlasím. Potvrzuji, co bylo právě řečeno, nebo toto je pravda. Nejjednodušší řečeno, Amen v kontextu oslovení Boha znamená velmi vážné ano. Nyní si všimněte souvislosti mezi dvěma polovinami 2. Korinským 1.20. První polovina říká, všechna Boží zaslíbení, kolik jich jen je, v něm jsou ano. Zatímco druhá polovina říká, proto je také skrze něho řečeno Amen k slávě Bohu skrze nás. Když si uvědomíme, že Amen a ano znamenají totéž, pak tento verš říká, Ježíši Kristu nám Bůh prostřednictvím svých zaslíbení říká své ano a my v Kristu říkáme Bohu své ano skrze modlitbu.